Další ESO. Ahoj, já jsem Mariganku a tohle je kvalifikační video na Fit Monster kategorie Open. 7 si v rychlosti standardy, 20 osa, 15 bumper. Poslední druhá strana. Jedna 60. Krásný gym. Tak jo, more. Za 10, jo? Jo. Pojď. 50. Touch and go, pojď. Pěkně. Pěkně, 5 klínů, pojď. A nepouštěj to. Víc zapoj ty trapézy, nahoď to na sebe. Pěkně. Pojď, máš dobrý čas a kolo za sebou. Teď si to klidně rozvrhni. Víc ty nohy. Tak, 6. 1, 2, 3, hrazda, pojď. 3. Ještě jeden. 10, seskoč, vyklep ruky. A do 3 vteřin, pojď. 1, 2, 3, 5. 5 jich dáš, pojď. Pojď, nepouštěj to. Pojď, 4 a poslední, pojď, kopni si ho tam. 5, pěkně, klíny, pojď. Může být? Dva, jo? Teď 2. Ne, my jsme nedávali. Jo? Dobro. Tak jo, zatím čau. Pojď, dělej. Pojď, neumírej, pak umřeš.
poslední, pojď. Jsem to nepočítal, vole. Jsem měl telefon. 5 klínů. Pojď ty klíny, urvi. Už neodpočívej, teďka se středu napít, dělej, vem to. Víc na sebe to natahuj. Pěkně, pojď. A jdeš poslední kolo, jo? Takže si ho užij. Pojď. Rozvrni si to. Klidně po 5. 2, 3, 4, 5, seskoč. 6. Nechoď nikam, vole. Nechoď nikam, pojď. 1, 2, 3, dělej hrazda. Poslední kolo, není se na to šetřit do piče. Teďka dáš 4 a pak dáš 5. Nepustíš 3, toho. poslední, kypni ho tam. A ještě 5 dělej, teďka si vyklep ruky a do 5 vteřin. 1, 2, 3, 4, 5, hrazda, dělej, 5 jich tam dáš. 1, pomáhaj si nohama. Ne, dělej. Pojďte Vyklep. si pobrat, tak dělej, vole. Nechoď tam, pičo, skoč, nasázeš, vole. Poslední 3 ziby. Ne. Chytni si to nad matem, zbytečně se zdržuješ a kopni to nohama, dělej. 1, 2, máš 2. 1 a 2. Pěkně, 5 klínů, dělej, ziby už nepojedeš. Pojď, dělej, máš dobrý čas. Touch and go, víc to na sebe natáhni, neodpočívej, pojď, 1, 2, 3, chytni to. Žádná váha. Pojď, dělej, jedeš dobře. Je to hnus, ale pojď. A poslední clean. 15 box jumpů, tam se nezdržuj. Kámo, ty musíš natákat, dělej, vole. Je jich jenom 15 a pak je 5 klidů do piče, nečekej. 3, Teď už není čas na odpočívání, dělej. 4, pojď kámo, jdeš výborně, 5, 6, 7, 8, můžeš, 9, to je jenom pocit v hlavě, dělej, 10, 11, nohy vydržijou, Dělej. pojď, 3 poslední, 1, Čekáš, ho. narovnej se tam. Pěkně. Vem ty klíny, ale vem je. Vem je hned. A mrt. Kvůli 5 nebudeš odpočívat, dělej. 1, 2, 3, dělej. Pěkně. Dělej. Ho, Tefon, nepustíš tu osu. A pojď poslední. 7, 12.